se opět společně scházíme na Cibulce a pozor, dnes už po 70. čeká nás taková malá oslava. Mimochodem, vlastně poprvé v historii se opravdu scházíme na Cibulce, protože tohle je tady v Praze 5 Lesopark Cibulka. Je tam stejnojmenná usedlost, autobusová i vlaková zastávka a pozor, jedna z nejstarších vyhlídkových věží v Praze. Rád bych tedy hned v úvodu upozornil závistivé diváky, že kdysi někdy v 16. století to tady opravdu patřilo rodu Cibulků z Veleslavína, ale bohužel s nimi nemám vůbec nic společného. No, pojďme se podívat nahoru, ta vyhlídka prý opravdu stojí za to. Já vám řeknu, to jsou nápady, až budeme natáčet ten díl, tak to bude snad na Eiffelovce. No, hlavně, že jsme tady. A já vám hned řeknu, jak budeme tu dnešní 70. slavit. My se hned několikrát vypravíme do našeho televizního archivu a zavzpomínáme na některé naše zvlášť oblíbené hosty. Pojďte se na něco podívat, proto jsem sem vlastně les. Kde to je? Tamhle. Tímhletím směrem, přesně 17,5 kilometru daleko, jsou Otvovice. To je co? Vy nevíte, co jsou Otvovice? No to je místo, kde bydlí Lucie Bílá přece. Ano, proč to říkám? Lucie Bílá byla hostem u nás na Cibulce hned dvakrát. Vzpomínáte? Dámy a pánové, Lucie Bílá! Ahoj, ahoj. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Niky, zaniky, klíci B, abr, fábr, domine, Elče, tady. Rozpočítali jsme tohle, já myslím, že ideální. A kde budete sedět vy? Já si sednu sem. A vy proti něco máte, nebo co? Vůbec ne, ale já potom přijdu blíž, až zase budeme třeba sloupávat bod cenovky, nebo tak, já se na to těším. Ale mimochodem, to byla nejslavnější chvíle našeho pořadu. Tady člověk může být jakkoliv vtipnej, cokoliv si vymýšlet, nic. Sotva přijde Lucie Bílá a má cenovku na botě. A my jí tady 10 minut loupeme, dneska dobrý není tam. Cenovka ochozená. Já vám musím říct jednu strašnou věc. Mně se o vás dneska celou noc zdálo. Chudinko, berete na to nějaký prášky? Zajdu si právě doktor, ve mi na to něco dal, ale jak jsem se připravoval, co budeme dělat a tak, ale mně se zdály hrůzostrašný sny. Jaký? Nebyly to žádný, jako že by tam byly nějaký tohleto, to buďte klidná, ale mně se zdálo, že jsme byli před natáčením a tady se v zákulisí objevovali lidi, který jsme nepozvali. Já jsem šel třeba na toaletu a tam stál Karel Gott. A já jsem říkal, Karle, co tady děláte? No, jenom na malý. Ale já jsem říkal, Karle, co tady děláte? On říkal, já jsem v týdnu potkal Lucii a ona říkala, ať přijdu, že budeme točit. A pak jsem šel dál a potkával jsem tady další a další lidi. Já jsem říkal, když se nám sem nevejdou, co s nima budeme dělat? Jako, tak jsem se chtěl Takže poradit. Takže to byla moje vina, já jsem prostě všechny si pozvala. Všechny se zvala. No, a my jsme říkali, jo, to se tam ještě vejdete, to bude dobrý a to bude fajn. Tak než půjdu tomu doktorovi, máte taky nějaký takovýhle profesní sny, nějaký zlej sen pěvecký, který míváte? Mně se minulý týden teda zdál, že jsem rodila a děťátko měl 3 hlavy, tak nevím, co to znamená. Jsem možná přepracovaná a jako něco mi spadlo do oka. Ale minule jsem loupal botu, já vám klidně něco vyndám z boka. Ne, to je klidně, dobrý, ale... v pohodě, počkejte. Ne, dobrý, v pohodě. Je to dobrý, ano. Teď se rozhlédla. Lucka jako první věc, na kterou se ptala, je, jestli tady budou chlapy a jestli tady bude dost chlapů. Podívejte se, to je samý chlap, Lucko. Jeden v první řadě. No. Dva. Dva jsou v první super. Řadě. No. Třetí tady. No, je. A holky, proč jste si ty chlapy nevzali s sebou? Jako nebojte se, půjčím, vrátím. No, ne, přijdete příště po třetí, protože nám je velkou ctí, že Lucie, pozor, je tady u nás na Cibulce už po druhé. To jen tak někde jste nebyla dvakrát, že bychom vás ukořistili, nebo někdo vás ukořistil. No, oni už měli rozum a po druhý mě nepozvali. No. Hele, my jsme pozvali a já začnu tím, aby host tak jako změknul na začátek, že vám předám dárek. No, jsem s ním. Je to malinký, kolik je to karátů. Pozor, hele, jde na to chytce, mrška. Ale minule jsme si povídali o tom, že tak jako Luci se dávají ty briljanty, kožichy a všechny tyhle věci. Ne, já vůbec říkala, že sbírám knoflíky, já jsem sami knoflíkal, žádný prostý. Knoflíky ne, ale minule jste si řekla o dárek, jako Hanička. Hele, já jsem byl v takovém speciálním obchodě. Teda, ano. No, ve speciálním obchodě, ano, ne ano. V sex shopu, já vím, jako to, že bych začal tím snem a teď mě to navadilo. A koupil jsem, hele. Ježíši Maria, no, podívej se na to. Ježíši Maria, to je krásný.
Tak jo. Ne, vy jste minule říkala, že... Takže si pozvete ty hosty, co jsem si pozvala, a já jdu na to. Počkejte. Ne, já jsem byl v obchodě, ale byl jsem tam jak za blba, protože jsem se... Háčky jsou dobrý. To na té vlně je vždycky napsané dobře. Číslo a koupil jsem trojky. A já nemám... Že prý pro vás trojky. Ne, ne pro tu... Jo, tohle je víc. Já se na mě tak... jaro, takže... Já se v tom tak nevyznám, já s háčkováním teprve začínám, ale... No, řekli mi, že na tohle trojky, háčky, a vy jste minule říkala, že Lucii se kupují ty brilianty, kožichy, ano. Ale kdyby někdo chtěl potěšit Haničku, ano. Tak klubíčko a háček, hele, to se dá začít takhle hned jako okamžitě ale si já to já totiž nemám brily, takže já musím tak jako odezírat, jen tak jako, ale počkejte, začnu si znova, jo? Jsem měl koupit větší vlnu. Ona se mě ptala. Slečna, pro koho to chci? Já mám totiž brejle, víš, já bych potřeba, aby mě počil někdo brejle. Aha. Nemáte prosím vás někdo brejle? Nemáte někdo brejle na štrikování tady? Ale smí to být na dálku, abych mi s tím nemusela. Na blízko, já mám... Hele, tady slečna podává tady... Já už nemám krátké nohy, já už mám i krátké ruce. Hele, ale tady nějaká slečna, ono jí asi 5 let, tak budete vypadat trošku. Ale to jde. Dobrý. Vypadáte jak ovčí babička. Ta taky takhle pletla se. Dobrý. Trošku mi to padá, ale nevadí. A je přesto vidět? Neruž. Jo, dobře. Je teď, dobrý. Sice budeme mít něco háčkovaný, ale holčička z toho moc, to je ta bílá. Víš, já ti budu popisovat, co je tady, protože ta prd vidí chudák teďka no. Zase na to. No taky, prosím tě, záleží, že tady je hezká holka. Teda je pravda, že nedávno vo Velikonocích u nás se sešla celá vesnice a spoustu mladíků, protože se říkali, že jste tak strašně krásná, to bude možná tím alkoholem, že jste strašně okolí. Ale dostala jsem letos pořádně. Jo? Jo. Pořádně jsem. A jakože přicházejí a bijou? No. Vo Velikonoce? No to já vím, ale že je pouštíte domů samozřejmě. No to jo. No já čili jsem vy se těšila, představte si, kdyby mě někdo nezmátil, to by bylo bída. Ne, jste vy chudák v tomhle ohledu, že jsem strašný tak jako... chudák, podívej na mě. Tak jsem to nemyslel. Věkem to mění písmena. Já... A teď jste kde v abecedě? Já nevím, neumíš číst. No, tohle je... Či pak to je? Vracíme tady, holčička, ale teď se konečně podívá na Lucii Bílou. Děkuju ti, zlatá seč. Děkujeme, díky tobě máme štrikovaný tady kousíček, asi centimetr, ale taky dobrý. Já mám jako směsice takových nedostatků. Jo? Já jsem směsice tolika nedokonalostí, že možná ty na tom to pěkný. Můj brácha si koupil to nahatý koťátko, tak to je úplně stejně blbý, jak já. To je takový to, představ takový si. To sphinx, no takový... tu je šílený, představte si, pardon. Ne, pěkný. Ne, tak jako. No, ne, jak ta abeceda postupuje dál, už jste u X. Právě. Mě jenom zajímá, jak uděláte Ž a jestli půjdete znovu od no, A potom. Já se znám, to určitě půjde. Abyste nešla do číslic. No, já půjdu i dochu, počkej. No a nahatý koťátko je blbý, nebo? Ale no ne, nejen to, že když s tím prostě musíte to dvakrát týdně prý koupat. Dobře, tak jako šamponkem a tak. A když s tím jdete na sluníčko, tak to musíte dát samoplovací krém, nebo jaký nemocný. To prostě, no tak to je celý já. A jakou to má spojitost to, s váma? Jako... No je to tak ošklivý, až je to hezký. Já si myslím, že to má jako, že když jdete na sluníčko, tak se namažete krémem a mejete se dvakrát týdně, nebo co? Já jsem nechtěla se nějak, já jsem toho nechtěla vůbec jako, já jsem jenom chtěla jako to vysvětlit, že já jsem jako to koťátko, že je takový jako zvláštní, že vlastně se člověk to musí oblíbit, no a na mě se moc doma nenadřeli, takže... Já si myslím prostě, že lidi a jaký právě... máte nedokonalosti? Ne, já jsem chtěl zvát původně další hosty, ale udělali bez toho psychologickou poradnu. My vám pomůžeme, Lucko, tenhle národ nás miluje. Proč myslíte, že jsou tady ty lidi? Tady přišli se na vás podívat? Na vás, to přišli na vás. No, oni ani nevidí, že jsem tady já. To poznali potom, co jste vrátila brejličky. Je nějaký tenárem auta, ženský, kytky, houby, vaření? Co vás tak jako... No. Houby. Já vím, že to je blbej nápad, ale já vás tam tak vidím, jak ležíte na tom kanapi a kolik toho tak proležíte denně? No, kolik můžu. To je strašně sympatický, to znamená, že ráno vstanete jako z té postele spací, dáte si kafe a jdete si lehnout na to kanapi. Čaj. Já piju čaj. A jdete si lehnout na kanapi, kde celý den ležíte, koukáte na televizi a no. Pak vstanete, abyste si šel lehnout. No, když je to možný, tak je to je ideální případ tohle. Ale mě si někdo ptal, jestli bych šel třeba do lesa, jo. A já jsem říkal, jako na procházku, nebo tak já jsem říkal, no když tam bude kanape a televize, tak klidně. Když jste byl naposled na houbách? To už je dost dlouho, ale jako já se nerad ohejbám, protože já jsem měl dva Ukrajince a těm jsem ukazoval a oni...
Teď jsem pochopil, že už když jsem se ptal na nějakou činnost, která vás rozhrajcuje, že jsem nepadl na úrodnou půdu, protože u člověka, který se ani nesehne pro hřib, tak to už je teda... No, já ani nepopoběhnu za tramvají. Dobře. Nechám ujet. A takhle jste to měl vždycky, anebo jste nějak jako tak jako věkem spohodně? Ne, k tomu jsem dospěl, k tomu musí člověk dospět. Já jsem dokonce kdysi sportoval. Jo. Až takhle jo, jako? Jo, ale zase vidím třeba ty životní zkušenosti vás doženou k tomu, že spíš dáváte přednost tomu, o čem jsem mluvil, poněvadž třeba jeden kolega už je po operaci, hrajou hokej, jo? Od nás z divadla jo. Hrajou hokej a fotbal. Vždycky si zahrajou s kaskadérama a dostanou do držky. No tak... Takže jeden má je po operaci ramene, druhý po operaci kolena, třetí má umělou kyčel, no prosím vás. K čemu ten sport je? A vy jste celý původní? A já furt jsem celý původní. Na kanapě no. Původní Steindler. No, no. Ano, to je rada pro vás, pro všechny. Nezvedejte se, ležte, dívejte se na televizi Barrandov no. A vidíte, jak budete krásně vypadat i v těchto letech. Nebo v těchto letech, jako ano. Myslím, že ano, no, samozřejmě. Ježišmarja, přesně jste to řekl. Je tady i další. V těchto letech. No. Anička už to tady naznačila, první otázka je na snadě. Ptal jsem se i u vánočních svátků, jak jste na tom vy s velikonočními svátky? Malujete vejce už 14 dní dopředu, uklízíte, pečete beránky, pletete pomlásky nebo u vás doma, nebo ne? Ivo, jak to máte vy? Já, protože samozřejmě mě vždycky ty zvyky a tradice bavily. Vždycky to vyhledávám, zvlášť když byly děti malí, tak jsem jim chtěla dělat to šťastné dětství a nastudovávala jsem ty zvyky. A ono to vždycky vypadá tak jako líbezně, že to začíná hezky, jako třeba na škaredou středu, že se člověk nemá škaredit, protože by se škaredil po celý rok. Jo? To je pořád hezký. Pak je, že třeba v pátek musíte vymect, musí hospody vymec celý dům před úsvitem a smetí donést na křižovatku, vyhodit, aby se domů vyhly blechy. Pozor, na křižovatku, jak jsem si to tak představovala v praxi, jak půjdu na evropskou. Tím smetím. A pořád je to ještě roztomilý, ale najednou začnou ty záludnosti, ty stresy, o kterých jsem se zmiňovala už při těch vánočních zvicích, že na to velikonoční neděli se nesmí vůbec nic doma dělat. Nesmí se uklízet, nesmí se pracovat na poli. Jediný, třeba když budete něco šít nebo žehlit, tak se vám podeberou prsty. Jo? A to je jenom začátek, podeberou prsty. A pak je tam třeba ta smrtná neděle, jak se udělají mládenci a děvčata, udělají tu panu z došku nebo ze slámy, teď ji nazdobějí těma vypouklejma vajíčkama a ulitama a jdou za vesnici hodit do potoka, jakože se, to už je pohanský zvyk, to už není církevní, ale už je daleko starší, že se hodila ta morena jako do vody a pak se museli rychle všichni utíkat zpátky do vesnice. A pozor, kdo doběh poslední, jistá smrt do roka, jo? A tak jsem si tak představovala, jak já jsem háji s těma kloubama. Smůle a při mý fyzický kondici, že bych byla jasná, tak by si člověk logicky řekl, no to se na to nevykašlo ani a nepoběžím. Ale pozor, ty předkové naši to měli tak jištěný, že když nejdeš utopit tu morenu, tak stejně do roka smrt, jo? Když se nezúčastníš. Takže vybrat si ty zvyky, které jsou jakoby... A pak je tam taková oblast zvyků, které jsou buď beránek, zajíček a tak, to jsou takový jako trochu fekálního charakteru, že vám na zahradě nakaká zajíček, jako, že to jsem dělala s dětma hodně, to měli rádi. Ne, že nakaká, že jsem osobně poschovávala po zahradě různý dobroty a tak, který jsem pak ještě někdy v srpnu, v září hledala a děti ti to hledali po zahradě, že jim to tam nakakal zajíček a na to pondělí velikonoční je opět tohodle typu pověra, že musíte mít něco nového na sebe, nebo vás pokaká beránek. Zase ne zajíček, ale beránek. V tom člověk pak dostane trochu stres, co je, kdy kaká zajíček, kdy beránek. A ono, když k tomu dojde, je vám jedno, kdo to byl, už ve výsledku potom zase jako... A ten zvyk mi ze všech s tím nakakaným, pokakaným beránkem připadá nejsmysluplnější, protože to si nesmíte něco nového koupit sám, ale musíte donutit někoho, aby vám to koupil. No.
Hana Zagorová. Funguje to. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vidíte to, jak se rozesmála dělala? To je hezký mít odpracováno tak, že už vlastně člověk přijde, nemusí ani zaspívat, nic vyprávět a lidi se usmívají, když ho vidí. To musí být příjemný pocit, ne? To je hodně příjemný, ale nejpříjemnější je to, že já vůbec nevím, o čem ten pořad dneska bude. A to je super, že jsem se nemusela vůbec na něj chystat. Já jsem rád, že jsme tady už teda dva. Já taky vůbec netuším, co tady budeme dneska. Vy tušíte? Ne, tak já malinko tuším. Hele, tuší. Ale já myslím, že vám by stačilo, kdybyste se tady na Haničku písničku hodinu koukali, pak zaspívá, půjdem domů. Co? Že jo? Já mám přání. Já už jako dítě, opravdu, to není urážka, jsem vás miloval. Je teda pravda, že jsme terorizovali naší rodinu, protože my jsme byli chudá rodina, takže jsme si první gramofonovou desku koupili až na začátku 80. let. A s bráchou jsme si vydělali sběrem odpadových surovin. Nakradli jsme železo na jednom statku a koupili jsme si malý SPčko. Pro mladé generace už neví. Představte si, to byla deska, kde byly jenom dvě písničky, ještě jste to museli otočit během toho. Tady paní kejvá, jiný doma nemá. Ale koupili jsme si, Haničko, tenkrát a šli jsme do té prodejny. A co si koupíme? To stálo 12 korun, že jo? Měli jsme ten starý gramofon a jednu desku, takže jsme ji hráli neustále dokola. Hraje pořád. Kero. Na jedné straně mimořádná linka Praha-Tokio. A je. Na druhé straně Počítadlo lásky. A je. Tatínek odešel při 30. repríze, děde, prostě už celá rodina. A my jsme jeli dál a dál a dál. A už odmala, vždycky v rozhovorech říkáte, že si ráda dáte šampaňské. Jo, a já jsem si jako, tak jako stanovil, že mám takový sen, dát si šampíčko se Zagorkou. Teda. Co? Ale ono to zní, budeme si tykat, že jo? Tykáme si? Já jsem tykáme. Snil jenom o tom šampaňským, ale že si budeme připíjet, budem. Tak už vím, o čem ten pořad bude, radí mě mrtvice, to je... To zní tak strašně, dáme si šampaňské. Já se přiznávám, že já mám ráda všechny nápoje, které mají bublinky. No. A z alkoholických to má vlastně jenom šampíčko. Ano. Takže shodou okolností, když se něčeho napiju, tak se napiju šampíčko. Já tady tak, my si budeme tady připíjet na ale tykačku. Ale shodou to je, okolností. Ale, to až se pochlubím kamarádům. Ne, my vždycky říkáme, je to zajímavé, že nejrůznější oslavy a večírky začínají různě, ale stejně, když je to u někoho doma nebo někde ta oslava probíhá a pouští se nějaká hudba, vždycky to skončí ve dvě ráno tak, že řekne, hele, a nemáte tady nějakou Zagorku? Jo? A zpívá se, to je velká podsta. Hele, tak. Já se těším. Je to tady? Jsem se polil? Je. Teď jsem těm... Šikovný kluk, ale... Tak, děkuju. Opatrně, no to je ano. Omlouvám se divadlu u hasičů i tvůrci těchto kalhot. Já to tady schovám, ať toho máme víc. Tak, ahoj. To je hezký pořad, vy budete koukat, jak chlastáme. Tak já pokleknu k tobě. Ahoj. A to bylo pro dnešek všechno. A příště nashledanou. To jsem se musel napít, ten špunt si schovám. Jaký to je? A já vím, že to je hloupá otázka, jo, ale jaký to je? Výborný. To se jdem tam na to šampaňce. Máme ho dost, je tam v klubu 12 flašek. Ale jaký je to pocit, probudit se, já vím, že to je hloupá otázka, ale fakt mě to zajímá, jako být Hana Zagorová. Jo, teď člověk si jako vstane ráno v té posteli, řekne si, naspívala jsem 842 písniček, natočila jsem takových filmů, jsem legendou, zlatý slavíky mám, lidi mě mají rádi, což si člověk řekne podvědomě, ne tady. Jaký je to pocit? Je to dlouhý zvyk se probouzit. Jako Hana Zagorová, a vůbec mi to nepřijde, ani mě to nenapadne, že se probudím jako Hana Zagorová. Spíš koukám, jestli bude svítit sluníčko, když vytáhneme rolety, protože podle toho vím, jestli bude Štefan plivat nebo nebude plivat, protože když je zataženo, tak on dělá je vošklivě, což já se začínám. Já jsem se chtěl právě zeptat, jestli má nějakou nemoc špatnou, nebo jako... Ne. On jako má rád plivat, sluníčko. Že když je zataženo, tak když je sluníčko, tak neplive. Tak neplive. A já musím říct, že i když není sluníčko, tak já jsem ráda, že jsem se vzbudila ještě ten další den a každý další den se těším. A
Člověk si řekne v posteli, ano. Člověk si řekne v té posteli, jsem Hana Zagorová. Jaká bývají tvoje rána? A to jsou rána pražská, anebo rána, která prožíváte v Malaze, tam je to? Tam máte kterákoliv, tu... podle toho, kde má Štefan angažma, tak podle toho jsou tam rána, ale pražská jsou nejlepší, protože to se vzbudíme a když Štefan ještě spí, tak já ho tak nenápadně buď kopnu nebo něco, aby to všichni známe. Já jsem čekal něco romantického, já mu tu peřinku dám, aby to... Když Štefan spí, tak ho kopnu. To všichni známe, takže se ten druhý člověk vzbudí a teď se domluvíme, kdo jde dolů pro kafe, uvařit kafíčko, tak kafíčko a za dveřma. A to je úžasný. Za dveřma máme noviny. Takže vememe noviny, neřeknu jaký, dvoje. Koukneš, jestli tam nejseš. Uděláme, zatím se udělá to kafe, odnesu to buď já nebo Štefan nahoru, pijeme kafíčko v posteli a čtem noviny. No to je zázrak, opravdu. Je pravda, že ten zázrak trvá jenom krátkou chvíli, protože zatím začnou zvonit telefony a už musíme začít. Čili pasovat. Maximálně dvě hodiny, takhle si poležíte. Potom jde jeden z vás pro to šampíčko. To jsou hezký ráno. Haníčko, jestli můžu za nás, za všechny i za naše televizní diváky, bych tě teď poprosil, nedělej za Gorku a zaspívej. Velmi ráda. Krásný dobrý večer vám tady v nabitém pražském divadle u hasičů. Zdravíme vás doma u televizních obrazovek. Jsem rád, že jsme se opět po týdnu sešli na Cibulce. Tleskali jste krásně. Já vám velmi děkuji. Potlesk to byl hezký, ale troufnu si odhadnout, že ten následující bude ještě větší. Přichází totiž pan Luděk Munzar. Dobrý večer. Luděk Munzar. Děkuju. Posaďte se u nás, Luďku. Vlastně už... No samozřejmě, tohle je vaše místo. Pokud si vzpomínáte, tady jsme seděli no víc než před rokem už asi, když jste byl na Cibulce. Tenkrát se tady předváděl krásně z Pejbla a Urvínka. Pamatujete? Ne. To mělo velký úspěch náhodou. Nechybí herci, a to se zeptám hned na začátek, tenhle ten potlesk, jakože občas se objeví, ale vy jste byl zvyklý hrát, já nevím, 33 a 30 představení měsíčně. Nechybí tahle ta droga, přeci jenom zatleskají člověka, to nakopne, anebo klídek už je lepší? Já mám pocit, že si dělají srandu ty lidi, víte? Protože nevím, proč by tleskali starému dědkovi. Jo, co to není, já si toho vážím, ale... Pořád čekám, že přijde nějaký rozuzlení, tak a teď jdi domů. Vůbec ne. No naopak, protože každému se teď vybavila nějaká role, nějaká inscenace, nějaký film. Teď máte za sebou takové práce. 80 už se taky blíží, takže že jo, pomalu. Ta už přešla. Zkoušel jsem, jestli si vzpomenete, že jste slavil 80. Tak to s tou pamětí nebude tak strašný. Ne. Jsou některé věci, které bych si radši nepamatoval. Bohužel ty se noří stále a stále. Jo. A tak to máme asi všichni. Luďku, jak vypadá jeden takový váš normální den? A proč to chcete vědět? Je to strašně zajímá. Co dě? Proto jsem si vás pozval. Den? Jo. Já vím, že začínáte tím koupáním, což teď jakoby v létě a v teple taky bych vlez do té vody, ale vy se noříte do toho bazénu, i když tam je ledová krána. To je krásný. Já vždycky, když takhle, a já toho moc nemám, zaplať pánbu těch besed, protože kdyby se mě všude ptali, jak lezu do studené vody, no, tak už nic jiného nevědí, rozumíte? No protože to je tak fascinující, že na to se prostě člověk musí zeptat. To dělám celý život, na tom není nic fascinujícího. Je to normální. Teď už to není normální, už má bazén 20 stupňů nebo 18. No to je trapný, 18, no, to leze kde kdo do vody, no jistě. Ano. To je pravda. No a v zimě? Já bych přece vlez do té vody, to rozsekal tu kru a ranila by mě mrtvice okamžitě. No to je kolikrát tak silný lež, že to nerozsekáte, takže se to nejdřív vyříznu si takový hrob motorovou pilou, přes noc to zamrzne, tak to odhazuju takhle, rozumíte tomu, zpátky, pak se tam ponořím, vylezu ven, tělo se lekne a já mám takový pocit nádherný, že si připadám jako Adonis. No jdu si nahoru osprchovat, koukám do zrcadla, tam na mě čumí starý opařený růžový prase, no. To je výsledek tohohle toho. Jo, tak to je praktický. Ne, já jsem si říkal, jestli bych to neměl taky začít dělat, když to tak slyším, tak asi ne.
No tak zkuste to jednou, no vidíte. Jo, no mě by ranila mrtvice okamžitě, ne, jo, to ne, přece. Ne. A to vás jako rozpumpuje do toho dne, že jste potom v pohodě, nebo? No ano, no tak... Co, jo, co, jako co na to máte? Na to se snažím přijít. Ne, já to si z toho dělám, já si z toho dělám legraci. No já si jdu tak zít okamžitě... Fyzicky je to tak, že vám opravdu se změní krevní tlak a prostě je to dobrý, jako, že jo. Se... Jo. To, když vlezete z toho mrazu, tak ne, ta voda je teplejší, než je ten vzduch venku, když já nevím, je minus 19, minus 20 a vy jste ve vodě, která má, dejme tomu, 3 stupně nebo 2 a tak dále, nebo 4, no tak vám to připadá, ta voda teplejší a ona taky skutečně je. Jo. No a je to psychický pocit, protože mám dobrý pocit psychicky. Jo. To potom už ten den už nasleduje a už to... No. Pak už se to jenom utlumuje. Pak už to má ten normální rytmus. Čekáte, jestli přežijete. A pak jako... už se opírám o zeď a tak jako to. Že... Ale ten hezký pocit já mám, že když jako vstanu, tak si napustím vařící vanu, udělám si vařící kafe, vemu si župan a taky mám hezký pocit té vařící vaně. A jo, taky já, vypadám jako vám opařený. To, já vám to neberu, ale pojďte, nebudeme mluvit o otužování. To ještě byste chtěli, abych vám říkal, že to kopu krumpáče, ten krumpáč mi vypadne z ruky, vlezen pod ten led a teďka říkám, no proč to tady do jara nechám, krumpáč drahej. No tak se tam proto ponořím. Pro rozumím, ten krumpáč? No samozřejmě, když by to do jara schnilo a to krumpáč je drahý, tak ten krumpáč najdu, koukám, kde svítí světlo, a tam to bude prokopaný, vylezu a po těch schůdkách lezu s tím krumpáčem a milá sousedka paní Dvořáková jde krmit ptáči, říká, Ježíši Kriste, pane Muzar, vy se koupete s krumpáčem? Kdy jste vy jako dvě sestry, nebo vy osobně zjistila, že nevyrůstáte jako v úplně normální rodině? Jo, protože přeci jenom, a teď to nemyslím nějak, jako jak jsem mluvil o té psychice, ale najednou jste musela zjistit, že tatínek slavnej, maminka slavná a že váš tatínek je Jakub Sklář a maminka se si odskočí do Národního udělat hypodamy a pak přijde domů. Kdy vám to začalo docházet? Tak mě nejvíc ten zlomový okamžik ani nebyl přes tatínka Skláře a maminkou hypodamy, ale přes tatínka... zlého člověka, který udal Fučíka ve filmu Reportáž psaná na opráce. Já to tady nechtěl vytahovat, no, ale... Hele, každý květen nás nahnali do toho kina, že jo, a museli jsme to celá škola absolvovat a mě si ve druhé třídě podala paní učitelka jedna a řekla, že bych měla tatínkovi promluvit do duše, protože nemůže přece takhle jako třídním nepřítelem být a že jo. Takhle to jako dál nejde. A to ale rok tenkrát, co rok navíc. A to tenkrát tatínek poprvé došel do školy a něco si vyříkali, že už pak jsem nějak se stydí. Jinak jsem právě všem spolužákům říkala, že to není pravda, že jsou úplně normální maminka a tatínek. A těžce jsem nesla, když umírali teda na jevišti nebo ve filmu nebo tak. Jo, to mě vždycky bylo líto. Čili tohle jako dítě ti vám vadí. A co třeba, když tatínek tam byl s nějakou jinou a maminka s nějakým jiným, to jste jako nebrala? No to já zase jsem chodila brzo spát, takže jestli tohle se vysílalo, tak to... Já jsem neviděl. Já jsem měla řád, viď? Brzo do postýlky. Knížka pěkně. Jo? No a je nějaká role, která vám odkvěla kromě reportáže psané na opráci? Tak já třeba mám s váma spojenýho. Hral jste ho úžasně, ale tam jsem se vás bál jako dítě. A teď nedávno ten seriál znova opakovali. Jestli mi to zůstane a zůstalo, a to je samozřejmě Zlá krev. A vy tam hrajete toho profesora, že jo, který mladýho Borna dovede až do skázy. Tam jste byl teda krásně hnusnej. Víte, já, kdyby Jarda Dietl, dej mu pamětnou slávu, nenapsal Skláře, tak mě moje děti znali jenom jako hajzla. Barunka v tom výčtu těch nekladných nebo těch zlejch protivných zapomněla na dvoudílnou inscenaci Ubohý pan Kufalt. Ano. A to si spletla, to jsem šel za paní učitelkou, protože probírali nějaké morální vlastnosti a ten pan Ubohý Kufalt... To byla Teresky škola. Já jsem byla Fučík, Kufalt byla Tereska. To jsem musel, protože probírali vlastnosti a říkala... Terka přišla, plakala domů a tak a co se ti stalo a nechtěla to říct. Tak mě to pověz, no my jsme dneska měli to o podvodnících a uličnících a zlodějích a paní učitelka řekla, no to jsou lidi takový, oni vypadají a pak jsou to vlastně gauneři a podvodníci. No Muzarová, máme to doma, že jo? Pojď, to mě dožralo, jináč jsem do školy nechodil, no, to je jejich věc opravdu. No já mám pocit, že jste tam byl v obden z toho, co vyprávíte.
Ne, to jenom dvakrát. Jenom dvakrát. Fučík a to ano. A kufalt a přišel jsem tam a řekl jsem, vy jste tohle to včera říkal, no, já pamatuju, a to vychováváte děti? No, ale víte, je to pravda, pamatuju, ale víte, že jste kráva, šel jsem pryč. Pane profesore, já jsem na začátku prozradil z celé řady vašich studentů tři slavná jména. Když byste tak jako nenápadně, jsme tady tak jenom mezi sebou, na ně něco tak jako víte prásknul. Dneska jsou to známé herecké osobnosti. Třeba ten Olda Kaiser. Zlobil už na škole, nebo jak se rodil jeho talent? Olda Kaiser byl úžasná jiskra. To byl mimořádný talent a protože to divadlo miloval, tak ho taky dělal poctivě. Já jsem si na něj jako profesor hlavního předmětu nemohl absolutně stěžovat. To byl vůbec výborný ročník. Já vždycky mám mindra, když se mě zeptáte na tři slavné. A já jsem těch žáků měl velice mnoho a jsou taky velice výrazní, hrají třeba v Ostravě, v Brně. Takže vždycky říkám, jak k tomu přijdou ti ostatní. Ale ten Olda byl opravdu výrazný, tam se dalo odhadnout, že to prostě je budoucí veliký herec. A měl jsem pravdu. A byl velice originální. Tak taková jedna příhoda. On byl takový ten rozkošný darebáček. Ale pracoval, byl pilný, já jsem si na něj nemohl stěžovat. V ostatních předmětech si na něj celkem taky nestěžovali. On měl velikou fantazii a když jako posluchači tak jako umdlevali, tak vždycky něco řekl, co je oživilo. Ale jediný předmět, kde teda jaksi byl takový, nebyl ve své kůži, byl marxismus, leninismus. To věřím. A to byl předmět, pana Kaisera kterého... na marxismu, leninismu si nedokážu moc dobře představit. A to byl předmět, kterého se všichni obávali a já právě z tohohle předmětu s ním mám jednu takovou krásnou historku. Já jsem je vždycky tahal tak trošku z těch průšvihů, které tam byli. Oni bydleli všichni tři u nějaký starý paní. Bydlel Olda Kaiser, Míša Přebinda, který je teďka v Ostravě, velice výborný herec a režisér, a Pavel Marek, který je, myslím, teďka v Chebu. To byla dobrá parta. A jednou byla hodina marxismu, leninismu, na které se muselo přijít, samozřejmě nesměli o chybě, to bylo katastrofa, nebo když to neuměl. A oni chyběli všichni tři. Profesor teda vykládal takový ty chytrý věci, že? A v tom se otevřely dveře a ty tři asi hodinu po začátce přednášce se vysoukali a sedli si. Profesor dokončil svoji větu a řekl, přišli jste pozdě a ani jste se neomluvili. A Kaiser říkal, promiňte, pane profesore, ale to bylo tak poutavý, co jste říkal, že jsme nechtěli rušit. A nicméně teda jste přišli pozdě, jak to říká. Promiňte, já teďka na omluvu. Víte, my bydlíme u takové jedny starý paní a my se jí o všecko staráme. Ona už je taková trochu nemohoucí, tak ji nakupujeme, uklidíme. A dneska jsme bohužel se spozdili, protože jsme jí sundávali prvomájovou výzdobu. Načež on říkal, no tak dobře, tak příště to nedělejte. A najednou říkal, moment, jak to? Byť Majový Ostravy teprve budou. On říkal, vážně? No to by mohl být průšvih. Tak my to zase jdeme zadělat. Milí diváci, stále sledujete 70. jubilejní díl pořadu Sejdeme se na Cibulce. A opravdu jsme se sešli na Cibulce. Jsme stále v nádherném pražském lesoparku Cibulka. Vidíte, je tady celá řada nádherných soch. Tohle je třeba bohyně lovu Diana se svými psy. Jak se sem ty sochy dostaly, to je celkem zajímavá historie. Já vám to řeknu, jestli neupadnu. V roce 1817 celý ten lesopark i s tvrzí a se vším, co tady bylo, koupil Leonhard Hohenstein. A protože to byl velký milovník architektury a vůbec výtvarného umění, tak jsem nechal instalovat tyhle ty sochy. Teď jsem do něčeho ještě šlápnul, to je od těch psů, co sem chodí. Ano, psy, to mě napadá. Psy, kteří jsou vedle Diany, ty sem chodí venčit i Marta Kubišová, která bydlí nedaleko a taky byla u nás. Sejdeme se na Cibulce. Martičko, troufnu se na to zeptat. U nás v českém showbiznise, řekl bych tohleto ošklivé slovo, je málo takových hvězd, jako jste vy. Mě fascinuje vaše skromnost. Jak žije hvězda vašich rozměrů? Přece neříkejte mi, že jezdíte normálně tramvají. Jezdím. Jako...
a ráda. Jo, kterým číslem jo. Nejradši? Devítkou a desítkou. Já taky, desítkou moc devítkou ne. A desítkou. Jo, no, mi nic jiného tam taky ani moc nejezdí. V tom motole, no. Fakt, jo, ale no. Nějakou hvězdnou maníru aspoň máte. My jsme čekali, že třeba se řekli, hele, bude tady Marta Kubišová, vzadu bude chtít perlivou vodu z francouzských hor ohřátou. No to jsem chtěla perlivou, no. To no. My tady nedáváme ani neperlivou, ale... Nějaká hvězdná maníra, je něco takového? Já myslím, že nemám, protože jsem tak dlouhou dobu zase byla nehvězda, že jsem si odvykla, no, mít nějaký maníry. No. Já si no. Taky těžko zvykám, ale to... A hlavně si myslím, že čím méně je toho člověka vidět, tím lépe, jo, protože proto se snažím držet se všech těch možných takových těch showbiznisových večírků a ano, tak, ano. Protože si říkám, že to je bezpečnější, že když vás vidí lidi každý den, tak si řeknou, a zívačka, že jo. A ono by to ani nešlo, já jako opravdu mám dost plný program, takže jsem ráda, když se proběhnu prostě ze psem v teplákách, teda řečeno. V jezdí no, tramvaj ne. A nosí tepláky. No nemám tepláky, já mám džíny, ale jsou tak hrozný, že prostě mě lidi nepoznávají, což je to. Můžete tvrdit, že je to nějaká jiná slavná zpěvačka? To ne, já nic netvrdím, ale povídám si o zvířatech, když se s někým takovým potkám. Jo, jo, slyšel jsem. No. Je teda pravda, že před nějakým časem jsem na Milanovi, jako na vašem dobrém kamarádovi příteli, mámil nějakou drobnou neřez, to bylo pro nějaký článek tenkrát. Opravdu jsem to z něj mámil dlouho a zjistili jsme, že snad opravdu žádná není. Tak Marta je silná kuřačka, pokud to někdo no, to považuje za neřez, tak téhle no, holduje. Ano. A jinak opravdu nic? Ne. Ne. Aspoň ty tepláky jsem vyšťural na vás. No dneska. Tak nejsou to tepláky, jsou to hodně roztrhaný džíny. Hnusný džíny v tramvaji číslo 10. No. A jezdíte aspoň na černo, Martičko? Ne, já si kupuju za 16 korun lístek, i psovi koupím za 16 korun. Jo, a není to nějak málo? Není to málo, protože když je vám přes 70, tak bych mohla jezdit, kdybych si opatřila tu open card, jo. Tak bych mohla jezdit... To už možná ji neopatřujte, to už nestojí za to, právě, ty se budou právě. Ušit, no. Já si to myslím, ale když dcera jede teda tramvají, která má teda tu kartičku, že jo, tak ona říká, že se za psa musí zaplatit taky 16 korun. Čili senior nad 70 stojí stejně jako pes? Ano. To jsou zvláštní zákony, ale ano, proč ale proč ne? Je to tak. A musíte uvést rasu, když vám to dávají? Nebo ne, to nemusím, to... nemusím. Tak to je dobrý. O to jsme raději, že jste si udělala čas, odložila ty džíny a přijela tramvají sem ano. K nám, k hasičům. Děkujeme. Ano. Martička ano. Kubišová, děkujeme. V dobách zlých bývá park nejhezčí oázou, kterou znám útěchou. Na stokrát i dík mým a zákám. Jak se dá procházím duší svou v tajemných zákoutích ozvěnou. Slyším znít všechen svůj pláč i smích. Hledím s údivem na to bláznoství, pak na náhlý sten mého manželství. Tím, že vnímám jej jako v ráně sůl, úlevou je prázdný stůl. Jediný zůstává ten, který hejno dys mě rád zval jménem mým. Pospátku
čteš-li je v zrcátku. Kolik loužení, kolik návratů, kdyby rád měl mít, byl by blíž mým snům. Že byl skálama člověk nejbližší, pozdě shledávám, já vím. Přicházejí Marta a Tena Elefteriadu. Hezký dobrý večer. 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 Vychutnejte si to, dámy. Neustále se mě ptali, kdy přijde Marta Athena, kdy přijde Marta Athena, kdy přijde Marta Athena. Dneska jsou tady Marta Athena. Marta Athena byla byli v Řecku. Ano. Jo, takhle plavali to. Hele, já se chci jenom zeptat na začátek, to je krásný, jak jste říkali, že to je řecký vynález. Air conditioning, jak jste to říkali? To je na osobní pohon. Na osobní pohon. Jste mi to počuli, normálně u vás v Řecku i chlapi mají takhle vějíře, nebo vypadám teďka trošku jako blázen? Nemají, ale můžete být výstřední klidně, buďte. Výstřední řek? Jo. Proč bych nebyl výstřední řek? Dobře, dobře. Dámy, když se řekne léto, co se vám vybaví jako první? Moře, koupání, něco dobrýho k jídlu? Teno. Já musím využít toho, že konečně, jako dítě jsem si plet, teďka ke stáru vím, která je která, konečně. Teno. K jakýmu stáru? Ne, k vašemu, k mýmu. K Alešovýmu, no, Marti, nepleť si do toho. No jistě, vy jste... Po... Já co si vybavím? Ano. Šílený vedro. A lezu do stínu. Fakt? A vylezu jako krtek až v 10 hodin večer. Jako správná řekyně, ano, ano. To bych myslel, že řekyně právě vyleze sluníčko, řekyně nahodí bikiny. Řekové tím vedrem hrozně trpí. Jo. Jediný, kdo na to slunko leze přes poledne, tak to jsou blbí skandinávské turisti. Národy. Tady se ozvalo blbí Češi. Takže nejste ty typy, že byste se vysmahli na lehátko, ne, namazali? Řekové tam chodí až v 5 hodin po odpolední siestě, nejlépe možná v 7 hodin. Většinou neumí dámy plavat, jdou do moře, tam si stoupnou, zdrbnou všechno, co se přes ten den stalo a do toho moře jdou, protože je to zdraví. Ne, léčivý. Aby plavali a namáhali se tam, že? No to vůbec ne, to, no to vůbec, vůbec ne. Jen tam tak jako jedině, stojí a drbou. Ano, je z pistolí u hlavy, opravdu to vůbec. No tak Češky se scházejí kde takhle, aby to zdrbli někde před konzumem, že jo, nebo před hypermarketem, když je zrovna nějaká akce. No, to znamená, že na léto my tady v Česku se těšíme, že trošku bude sluníčko a vy zalejzáte, čili se těšíte spíš na zimu v Řecku? No to nemůžu říct, ale s tím létem se tam zachází specifickým způsobem. Ano. To znamená, že celý ten den je rozdělen tak, aby to organismu prospělo. To znamená, že musí být odpolední siesta. V tom největším vedru se musí prospat děti, protože teprve večer o tam pevný drosia, když spadne, nenadávej, Marti, když spadne vláha. Já už se lek, co to je. Ne, když spadne vláha, vlahej večer, když nastane, tak pak teprve můžou jít všichni ven. Aha. No. Já třeba u strejdy, když jsem, tak jsem se sprchovala studenou vodou ráno a on říká, že jsem blázen, že musím úplně horkou vodou a potom, když vyjdu ven, tak je to vlastně pro mě osvěžující, že mě to prostě nevadí. Úplně horkou vodou ráno. Co my se všechno nenaučíme v Řecku? A nebo třeba, tady jsem viděla, že třeba loni, když byly velký vedra, no, tak radili, co mají lidi dělat, aby jim v bytech nebylo takový vedro. Otevřít okno. Ale v noci. V noci, no jasně. Přes den neotvírat okno. Všechno zatemnit. Jenom přes noc všechno otevřít, aby se tam dostal ten studený jako vzduch. Ráno v 9 zavřít. A potom, když vylezete ven, tak tam bude vedro, ale doma u vás bude pěkný chládek. Podívej, to ani ten blok si nemusím kupovat, přijde Marta Athena, to je lepší než všechny bulváry dohromady. Ale je krásně, jak my Češi se celou tu zimu těšíme, až bude vedro a vy zalejzáte před tím vším. Jo. Každopádně. Co všechno v Řecku patří k létu? Jídlo, pití, dobře, tak jste zalezlí. No, a když vylezete? Muzika, tanec,
Tanec. Aha, to je jako tady... A taky až večer, aby se zase všichni nepotili tolik. Jo, takhle. To je hezký jako tady v Česku. My jdeme na 6 do práce, ve tři jdeme nakoupit, aby jsme byli v 8 na seriál u televize, že jo? To je no takový, právě jako... jsem přijela moje kamarádka se svým manželem a ten, když viděl, to bylo ještě teda za hlubokého totáče, ano. Tak ten, když viděl, jak se tady žije, jaký tady je rytmus, tak začal plakat a říká, Marfa, tykány se vol, Martičko, co tady to, prosím tě děláš? Já jsem to chtěla přeložit. No, dobře, tak přeložit. My rozumíme Marfa, celkem. Marfa, tykány se vol, jsi to vrávi, puse na den výjanete, monokafo se si tyhle horasi. Furt sedíte u televize a večer nikam si nevyjdete prostě. No jo, stáváme druhý den brzo ráno do práce, to no. Není jako by tam pořád odpočíváte nějaký ty... Voni. No voni, to je pravda, no. Ale tu siestu bychom taky brali, že jo, to taky nemáme. No. A to je od kolika do kolika, teď nějak pravidelně? To je od 3 do 5. Potom se jde na kávičku. Potom se jde někdy, tak kolem 8 hodiny se začínají svolávat, kam půjdeme na večeři. A v 10 hodin už teda jdou do nějaké rotiserie, celá rodinka. Tam chodí i malé děti večer ano. S rodičem. A protože oni se taky potřebují vyběhat. Jo. Malí děti o půlnoci. No, ano, protože ano, to je vláha. To tady by na český dítě přišla sociálka, vzali no. By vám ho. Já mám jiné podezření, rytmus. Já mám takový podezření, že v Řecku už ta sociálka taky jako funguje no, stejně. Ne, jsem řekl, Maňana. Ale my jsme si řekli, že vlastně vaše jméno, ano. Příjmení i jméno, přeložíme do řečtiny. Ale to byste měli, protože země se stává Řek. Jak to zní? Třeba například vy jste středního rodu, jo? Cibule je středního rodu v řečtině. To, jo, kremivy. To, kremivy. Kremidy? Ale vy jste cibulka, to znamená, kremidáti. Kremidáti. To je zdrobně. A když už jste chlap, tak na konci je s. Kremidáti. Cože, když jsem chlap, na konci je ocásek. Jako, nebude... Správně jste to pojmenoval. Jo? Ano. Přesně tak to je. A dokonce, no, a dokonce to řecký se píše takhle s tím opravdu dolů. Ocásek prostě. Ocásek, no. Dolů? Správně, ano. No, no to... Občas dolů, občas běžný nahoru, ale... Já jsem si vymyslela, že Aleš, ano. Aleš by se mohl přeložit jako Alekos. Alekos, to zní dobře. Alekos kremidátis. Alekos kremidátis. Alekos kremidátis. Až sejdeme se na cibulce, koupí řecká televize. Jak by to bylo teda sejdeme se na cibulce? Favrezume. Ta. Fa. Ta. To je ta. Správně. Ta. Jako v angličtině. Ta. To je budoucí čas. Vrezume. Jo. To bude uvádět nějaká šišlová hrafanovka. Sto kremidáti. To kremidáti. Jak to je celý, to je tak dlouho? Favrezume, sto kremidáti. No. Já myslím, že zůstaneme, sejdeme se na cibulce. Je takový jako hezký, jsme na to zvyklí, ale... Zeptám se teď vašeho dlouholetého tedy manželství, tady těm novomanželům. Je nějaká rada, kterou byste jim dali do života? A vůbec všem, kteří se čerstvě vzali, přeci jenom víc než 40 let vydržet. Víte, ono, jak to udělat? Já tu radu takovou, jakou si mám, jo. Ono se mluví o toleranci a o tom, aby neutuchala sexuální přitažlivost a spousta takových rad. A já mám jednoduchou, domnívám se, že je důležitý, abych Danušku často neobtěžoval svou přítomností. V podstatě neprudil. To znamená, doporučuji, pokud to jde, bejt co nejvíc v práci. V kavárně či jiném restauračním zařízení. Když práce na zahradě, na nejvzdálenějším místě. Aby byl klid doma. Tak Karla bez remcání pouštím do restaurace na Růžku, která je u nás takhle opravdu za rohem. A tam on chodí se svými kamarády, sousedy na fotbal. I na tenis. Když není v noci. Ano. A když se vrátí v noci, protože oni to tam pak ještě probírají a ty keci, že no to je potřeba. Toho, musí být, takže... To je odborná debata hodnocení toho, co tam bylo. Ano, tak on přijde třeba... Půl noci, já už spím. Vy nejste s válečkem v županu, ne? Rozsvítí, zbudí mě a začne mi předvádět, jak padl, či nepadl gól, který tam. A teď mi to celý předvede i s nějakýma těma autama a napadením brankáře a tak. A já v takovém polospánku usnu znovu a když ráno vstanem,
tak mi to jde říkat znovu, protože zapomněl, že už mi to vnitř. A to vypadá, a právě, to vypadá, že jsem byl opilý, a není to pravda. Já vidím, já totiž vidím, že to nevychutnala úplně. No tak jí to zopakuju. Ale řekněte, jaký on je režisér? Známe ho jako herce. Strašný. Vymýšlejte si. Strašný. No. Despota, ne, tyrán. Ano, Jani, do něj, to mě zajímá. Bije herce, kope do nich. Jak Krejčík, pamatuješ se na režiséra Krejčíka, to se o něm říkalo. To už jenom z vyprávění. Že herec dělal nějaký gesto a něco chtěl říct, tak on, a tuhle ruku nedávej nahoru. To já ale nedělám. No. To je těžký, když Karel u toho sedí, ale on to je prostě nemůžeme. Geniální herec. Jasně. A jako režisér předehrává. A úplně výborně hraje ženský. Jakýkoliv jeho věku výborně předehrává ženský. Karle, ukáž. No. A na ženskou máš dost chlupatej pupek. Mě vždycky zajímá, jestli se vy herci jako díváte do publika. Jestli stačíte zaznamenat, jo, že jdete na první výstup, jo, a řeknete si, Karle, řekneš někomu, hele, viděl jsi tu blondýnu kozatou ve třetí řadě, ta je jako, ta je výborná, koukni se na ní, ta je výborná, a tam ta babka, ta spí v tý pátý, a tyhle ty první, je, a víš, kdo tam je, sedí tam tenhle ten. Máte vy na to čas, jakože mapujete, kdo je sympatický, kdo není sympatický? No tak v tom, u nás v tom divadle je vidět asi tak do třetí, čtvrtý řady, no, že jo, no, a tak to ale stačí, tak jako to člověk zavnímá samozřejmě. Když tam někdo spí, tak to si všimneš. Ne, tak jako se to zavnímá, ale ne, že by to člověk kontroloval, kdo tam sedí, že jo. I když musím říct, že kolega ze Zábradlí, Míla Betrna. Ještě, že je odbyt, to je dobrý. Jo, jo. Ten normálně, když nehrál, tak špízoval takhle lidi. Jo. A to, když udělá herec tohle, jako, tak je na něj nejvíc vidět. Jasně. To je úplně jak magnet, takže všichni se dívali na Mílu, aby se mohli dát, co chtěli. Kam kouká. Jani, koukáš ty, jestli koukaj? Nebo tak, no, jako, když máš ono chvilku, záleží, jaký hraješ chlapy? Představení. Taky hraješ představení, kdy vlastně s těma diváky musíš mít kontakt. Jo. Jo? S těmi diváky, abych dobře sklonil. S těmami divákama. S těmami divákama. Ale taky, i když máš ten kontakt vlastně, tak je to neosobní, takový máš ten kontakt, ale vlastně díváš se tak trošku přes ty lidi. Ale když je to představení a někdo sedí v první řadě a je to představení, to veselo hra a vidíš, že tam teda nahoru ten kontakt máš mít s tím divákem a vidíš, že tam spí, tak je to takový nepříjemný. Většinou to jsou pánové, kteří spí, a většinou je to, když je to představení, a oni jsou donuceni, jo, ženou jít na to představení a zrovna je v televizi fotbal nebo hokej. Jo, tak jsou donuceni a spí. Ale hele, já ti teď do toho skočím, udrž myšlenku. Co když se stane to, co teď tady, že zazvoní telefon? No, zazvoní telefon v divadle, v tu chvíli já bych vraždil, jo? A nejkrásnější je ta situace, a to jsem zažil v divadle na Vinohradech, roztomilou věc, pravidlo číslo jedna, nejhroznější věc, kterou člověk může udělat, dáma, promiňte, že začne ten zvonící mobil tahat z kabelky. No, jasně, no, to se v tu chvíli se rozezvoní nervy ještě víc a bylo roztomilý a na těch Vinohradech byla dáma roztomilá, protože ještě prd viděla, takže koukala, kdo volá jako. A potom to vzala a říkala, já teď nemůžu, jsem na Vinohradech. Počkej, promiňte. A šla tou zadou vyřídit si ten telefon, říká, babu bych zabil. A oni i kolikrát popisují, na čem jsou a co viděj. No teď je tam zrovna Heřmánek s Bartoškou. Jo. Hele, a teď přestali mluvit. Oni na mě koukají, já ti zavolám potom. No. Ale víš, co je krásný? To bych tam nechal. No. Ty telefony číslo jsou, jako to je nepříjemný, když je to v nějaký vážnější věci, ale úžasný, jak lidi se zžijou s tebou a s tím představením a s tím příběhem a teď to komentujou. Třeba Bezroucha se stalo několikrát, tam je režisér a má dvě milenky a oni mu obě dvě řeknou, že jsou v jiném stavu. A Dana Morávková to dělá s Peťou Hobzovou a proti nám je Bára Leichnerová. No. A teď oni řeknou, ještě ti chci říct, že jsem v jiném stavu. A teď to řeknou a z hlediště se ozve. Vidíš, já jsem ti to říkal. (Tějí)
My tu dneska, a to je vlastně rarita, to je prvně Vsejdeme se na Cibulce, kdy písničku na závěr nahradí monolog. Několikrát jsme si tady povídali o úžasné inscenaci Jistě, pane premiére, kterou hrajete. Nádherná inscenace, nádherné role, ale Pepo, ty tam máš jeden ten svůj monolog, který když řekneš, tak to je aplaus. No uvidíte sami, jak budete za chvilku tleskat. No, ale... To je výborný to takhle říct. To se smíchy potrháte. To je jako vodná historku, to bude sranda, uvidíte. A nic. Tak, ale tak možná jako zasadíme jenom dvěma větama, tak asi můžeme, Karle, jenom říct, o čem ta hra je, co tam vlastně řešíte, nebo Danuško, jak to dáte dohromady? Kája to řekne, o čem je hra. No to je dialog, který máme prostě tady Humphrey a premiér. A já po něm chci jako vysvětlení, jak je to s tím eurem a tak dále, no a... Chce stručnou odpověď, Karel Zíšek. Jasnou, jednoznačnou, stručnou odpověď. No a... O přistoupení na euro, že? Ano. A tak mu to, Karel, já vím, že si nechtěl hrát, tak prosím, jenom nahoď. Je Humphrey, jo, a ještě měli. Já, Karel hraje premiéra, já hraju Humphreyho takovýho prostě, který poradce. Se umí, no, poradce, který se umí pohybovat v těch politických vodách a samozřejmě všechno dělá vlastní prospěch, dá se říct, jo, tak no. Jak to je, no. Tak možná, a kdo ti nahazuje? Karel ti nahazuje tu repliku, já vím, že si nechtěl hrát, jenom mu to tak jako nahoď. No, je ten plán závislý na tom, že se zřekneme eura. Odpovězte na moji otázku. Na jakou? Dobrá, pane premiére, položil jste mi přímou otázku a já vám na ně dám přímou odpověď. Jakkoliv je jasné, že záležitost musí být posuzována zásadně v širších souvislostech. Během mnoha jednání týkající se komplexní finanční problematiky je třeba promyslet podmínky, zvážit námitky a vypořádat připomínky. S přihlédnutím k početným obavám je nutno nejprve předpokládat, pak vymezit, poté prověřit a následně specifikovat. Nesporné protinávrhy musí být reflektovány, zohledněny a zapracovány za prostým účelem ulehčení finalizace předběžných záměrů a vytvoření orné půdy pro takovou situaci, kdy budou moci všechny zúčastněné strany dospět k vzájemně výhodné konkluzi, zohledňující v každém aspektu zájmy zainteresovaných stran, aniž by to sebe méně podkopávalo jakýmkoliv materiálním či jiným způsobem následně vzrůstající společný užitek signatářů a zároveň neponechalo eventuální specifika a anomálie nevyřešeny, což by mohlo sekundárně implikovat latentní insuficienci celkové operability. Nýbrž s cílem předpokládané a nespochybnitelně implementované reciprocity, která by ovšem v širším slova smyslu byla ku prospěchu nám všem. Prosím tě, mladý, ty jsi opravdu jako, je to tvoje příjmení, nebo když jsi začal dělat v showbiznisu, tak jsi tohleto příjmení přijal jako, že je to výhodný, že to vypadá dobře i vedle toho Pepika Nahlovskýho? Tak je to tak, že já to mám v občance už od narození vlastně, ale začal jsem toho využívat právě v tom začátku. To bylo výhodný, že jako je to takový jiný. Jo. Ale zase to komolili, co mi na plakáty napsali někde, profesor pěkný. Což ale vlastně asi viděli moji fotografii někde. Ano. A tak si to popletli, tak mi napsali. Ale jinak mladý mě drží. Ještě už mám teďko třetí jméno. Jak to třetí? No tak pojď, Pepík Josef Alois Náhlovský. Ano. A já jsem si dal třetí jméno a je to zároveň moje mailová adresa josef@mladý. Už, to je, jak už nenápadně řekl rovnou tu mailovku, jako, tento... jo? Hele, ale já když jsem se díval na tvoje webovky, tak jsem tě sjížděl a ty tam máš napsáno, teď vy mladý, poslouchejte, co všechno v tomto věku. Pepa je totiž herec, hudebník, moderátor, letecký konstruktér, plavec, golfista, chodec, scenárista, stavitel, zvukař, loutkoherec, režisér, lyžař, motocyklista, podnikatel, řidič, bruslař, komik, cyklista, pilot, kameraman a surfař. Tak já si půjdu, jako. To je ve věku. Ale jak se ti to stalo? Mě to baví. A to opravdu všecko je pravda? No tak tam, víš co, tam všichni o sobě píšou, jak jsou dobrý, tak jsem tam naplkal všechno, co mě napadlo. Ale tak chodec, no to si tam můžu napsat taky. No a máš to tam? Nemám. Chyba. Já nemám. Pak to o tobě lidi nevědí. Já... A potom třeba někde chodecký závod, jo. Hledaj někoho, kdo by se prošel. A o tobě nevědí. Bavili jsme se o tom začátku, jaké jsou začátky dneska v těch možnostech internetu. Jehle, já nemůžu mít tohle napsané na webovkách, já nemám ani webovky. Ty nemáš webovky. Nemám. Nemám. Ale platím si je. Platím si takovou tu doménu každý rok, jo, takže alescibulka.cz mám, ale nic tam není. Třeba to odpovídá. Ani nejsem...
Ostatní mě chválili, víš, ale využiju toho, že jsi tady dneska naposled a ještě se tě zeptám. Každý pořad musí končit tím, že se vezme už to ode dna. Promiňte, Kriste pane, ale takhle jsem to nemyslel. Ne, to vůbec ne. My na jednoho hosta pořád ještě čekáme a to je opravdovej běžec, ano. Ale on měl trénink a říkal, že až dotrénuje, tak přiběhne. On běhá opravdu nejrychlejš na světě, je to několikanásobný mistr světa, tak uvidíme, jestli dneska... Že mu to trvá docela dneska. No, třeba prvně dneska nedoběhnul, že jo? Teda nedoběhnul, jako myslím jsem. Ano, to zní zajímavější. No, Pepíku, prosím tě, jak ty jsi začínal ve své době? Protože to tady děti neví, jak to prostě probíhalo tyhle ty věci krátce po válce, nic nebylo? Ano, to už skončily halapartny a začaly luky a šípy. Ne, bylo to krásný, protože jsme byli mladí. To k tomu patří a to je úžasný. Jaký člověk mladý všechno dokáže, ví, co chce a ví, že ty starší prostě ničemu nerozumí. Nevím, a jejich nevím proč si teď ukázal tak ledabile na mě. Promiň, ale nikdo starší tady není už. Tady nejstarší jsem já, pak ty a pak už tohle zařízení. Promiňte, nechtěl jsem nikoho urazit. Ano, ano. Bylo to dobrý v tom, že jsme chtěli dělat, mě bavila muzika, bavilo mě divadlo a tak jsme to prostě začali dělat. Pak jsme se potkali s Pepíkem Náhlovským a začali jsme dělat zábavu, což bylo tenkrát problém, protože jsme byli mladí. A mladý komik. Pepa Náhlovský byl někdy mladý? Ano, ano. To si vůbec nedokážu představit. A to byl mladý a zdravý? Já jsem říkal mladý. On s touhle image se vlastně už narodil. Jo, jo. Jako většina dětí se narodí tak, že mu odstříhnou tu šňůru a dají ho k té mamince a Pepíkovi odstříhní šňůru a dali mu do ruky recept. No a to už je z toho dnešního jubilejního 70. vydání pořadu Sejdeme se na cibulce opravdu všechno. Ale ještě než se rozloučíme, pojďte se na něco podívat. Hele, já mám v Praze nádraží Praha Cibulka. No, není to nádraží největší, pravda, ale všichni nějak začínají. No a já tady dneska končím. Jak se tak dívám, tak už mi to... Jo, tak už mi to pojede, takže mějte se hezky. Doufám, že nám zachováte přízeň. Podívejte se, jsem vybavený do vlaku, samozřejmě chlebíček. Řízek mám, řízeček je tam. No měl už to dávno bejt, ale asi to vypadá, že jsme se v tom lesoparku nějak zdrželi a že mi to ujelo, no tak. Co se dá dělat? Jestli poslechnete ještě Lucku Bílou na závěr, já se vydávám na cestu a nezapomeňte, že opět za týden se potkáme na Cibulce. Mějte se. Z nás má dar být dítětem, co sílu zázraku cítí. A léta míli nad světem, jak svíce sám svítí. A léta zejnem andělů, když dýchá v lání dálek, pak sám je cíl svých údělů a z lásky zmírá málem. Být dítětem svítícím a místo lamp zářit v ulicích, být zázračným dítětem, tak smích a pláč já míchám. Kdo z nás má dar být dítětem, když čas nám letokruh vrývá? Tamhle v davu snad právě ten snad dítě v loubi skrývá. Být dítětem svítícím a místo lamp zářit v ulicích. Být zázračným dítětem, tak smích a pláč já míchám. Thank you.
být dítětem svítícím a místo lamp zářit v ulicích. Být zázračným dítětem, tak smích a pláč já míchám. Lucie Bílá.